Tak. Teď snad bude chvíli klid, aby jsme se mohli najíst, dát si kafe, cigáro. No a tohle je poslední krasavec. Mambonero! Neuvěřitelný kapři. Teď se z nich bojlí s úplně šíleným způsobem. Masakr. Krásný, fantastický ryby. Neuvěřitelný. Jeli jsme na 3 dny, zítra ráno balíme. Ale to, co se nám povedlo nachytat, tak to nemá v období. Fakt super. Perfektní. Jdeme ho pustit, krasavce.